Paní Hejzlová, řekněte docela upřímně, neměla vy jste také nějaký svůj vzor? Měla paní Junkovou. Tady šjela k nový svolšány závod a já na ní mohla jenom prstem šáhnout nebo dotknout se její bugatky, tak jsem byla šťastná. Žen za volantem stále přibývalo. Těch, které toužili po výstřednostech, ale i těch, které to s automobilem mysleli skutečně vážně a které se pro automobilový sport dokázali nadchnout. A mezi těmi se jedné podařilo dostat na špičku nejen našeho, ale i světového automobilismu. Je to paní Eliška Junková, kterou jsme navštívili u ní doma, abychom se jí poptali, jak to vlastně bylo s tou její automobilovou slávou. Já bych především řekla, že u mě to nebyla cesta k automobilové slávě. Protože jít za slávou, to někdy nemusí dobře dopadnout. Ale když chcete vědět, jaká ta cesta byla, tak bych musela říct tolik, že vlastně k tomu automobilu samotnému jsem se dostala dost pozdě. Co mu předcházelo tady v tom případě? Já nevím, ale tak si myslím, že je dobře, když člověk i v těch mladých letech má vždycky takový nějaký svůj cíl. Ať už je velký, no ono je lepší, když je větší. A já jsem měla takový svůj sen jet na Ceylon a pracovat tam na čajových plantážích. Je to sice kuriózní, když vám to dneska takhle najednou říkám, ale je to tak. A proto jsem se taky raději brzo učila anglicky, abych se dostala brzo do světa. No ale vlastně Čeněk změnil potom ten celý můj kurz životní. Ano. To obyčejně tak už jen bývá, že muž někdy změní kurz života. Paní Eliško, kdybyste dovolila, když jste zmínila pana manžela, my cestou sem k vám jsme se zastavovali také v Humpolci. Tam žije pan Racek, je mu dnes 75 let a je to jeden také ze starých řidičů. A ten měl takovou malou příhodu, které se domnívá, že se váže nějak na vašeho pana manžela. Dovolíte, abychom si ji poslechli? No to velmi ráda. A pane Racku, jaké jsou vaše zkušenosti s mládeží z tehdejší doby? Zejména kluci, mám na mysli právě kluky. Kluci, pokud to bylo zde u nás v Čechách, nebo tady v Rakousi, kde byli na ty auta tak zvyklí, tak tam už ti chlapci vždycky jenom přiběhli a prohlíželi, jaká je to značka a tak dále. Pokud to bylo tady v Jižních Uhrách, nebo na Slovensku, kde auto moc málo kdy viděli, no tam se ty menší kluci toho báli, ty větší už přišli spíš. Ale teď si vzpomínám na jednu věc. My jsme vždycky byli 3-4 měsíce na cestách, pak jsme přijeli domů do Jablonného. Já jsem si dával ten vůz do pořádku, abych to měl připravený na další jízdu. A tam chodil ke mně, vždycky takhle v letě chodil ke mně chlapec. A ten toho velmi zajímal její tedy auta. Když jsem to tak čistil, nebo tak, tak mě pomáhal u toho, no zkrátka, dělal takového famulusa. A tak si pamatuju, že jsem asi, když jsem ten vůz vezl dolů k potoku ho umejt, takže asi po dvakrát jsem ho tam po té cestě nechal taky řídit. Ovšem seděl jsem vedle něj, ráno jelo se tou nejmenší rychlosti, ale chlapec měl radosti, šťastný, že? Ten měl radost za všechny příbuzní. Sedmým nebyl. Jo, ano. A víte, kdo to vlastně byl? No, to těžko mohu vědět, kdo to byl. Tak to byl ten Vinca Junek. Čeněk Junek? No, Vinca a Čeněk je jedno. Ano. Tam mu říkali Vinca, to ano. Se pamatuju. Ano. Vinca Junek a byl z Orliček, to je vesnička kousek od Jablonýho. Ovšem nemohu dnesky říct, jestli tam měl rodiče, anebo jenom příbuzný, že tam byl na prázdninách. Ale krásně ten chlapec tam za mnou chodil, toho to velmi zajímalo. Čili tam kolem vás vlastně vznikly začátky, závodnické začátky Čeňka Junka.
Tak co tomu říkáte? No podobnému to je, protože podniká by byl vždycky. A nakonec potom jeho pozdější zájem o automobilismus v tom širokém měřítku to úplně potvrzuje. A právě protože ten jeho zájem byl tak veliký, tak mě to nadchlo, že jsem vlastně si řidičskou zkoušku udělala napřed tajně a překvapila jsem ho tím. No jeho to nesmírně potěšilo a opravdu byl rád, že o tuto jeho, nechci říct vášeň, protože to slovo se mi k tomu nelíbí, o tuto jeho lásku mám tak veliký zájem já taky. A právě, abych tu jeho důvěru, když už tu důvěru mi ukázal, nesklamala, tak jsem si přece vzala, že se to co možná nejrychleji naučím dobře. Ovšem, že ty potíže byly u mě, jako i má každý mladý automobilista. Jednak jsem měla příslovečnou hrůzu jet z kopce dolů. Řekněme, když jsem jezdila na Zbraslav, tak to šlo báječně špejchar nahoru. Ale ten špejchar dolů, to už jsem si říkala, tehdy brzdy byly taky dost špatný. Abych jo, se přeci jenom někam nestrefila. Protože těch poznámek i tehdy v mojí době bylo ještě slyšet strašně moc, ženská za volantem, blázen za volantem, ať si sedne k pijánu nebo ať vezme vařeku do ruky. Tak já jsem prostě měla od počátku takovou vůli jezdit tak, aby se mě nemohlo vytknout, že žena nemůže jezdit dobře. A těch příležitostí k jezdění, paní Eliško, bylo dostatek? Nebo jste je musela vyhledávat? No, těch příležitostí bylo dostatek, protože lecjaké úkoly byly, že jo, které můj muž třeba potřeboval vyřídit. A prostě bylo báječný u něj, že on, který byl nesmírně aktivní, povaha, vyžadoval stejnou aktivitu i ode mě. Také. Takže prostě řekl, odvez třeba Mercedesku do garáže. No, já jsem měla si sednout za tu Mercedesku poprvé, no a přeci jenom, jako to byl stokoňský vůz, dělal už tehdy 156 kilometrů a ten vjezd v Jungmanově ulici do garáže byl strašně úzký. Jak já jsem byla soustředěná z té kanceláře, jestli se strefím do toho, do těch vrat. No, ale byla jsem šťastná, když se to splnilo a to bylo vždycky to moje největší štěstí. Když třeba v roce 23. to jsme měli už tu první závodní Bugatku dvoulitrovou, šlo o to zavést vůz do továrny. To je bylo asi tak 640 kilometrů na silnicích, které tehdy jako v Evropě nebyly zvláštní. Říká, nechtěla by si odvést sama, on má navrátil dost práce tady. A já měla na tyhle jeho úkoly jedinou odpověď, která mě někdy stála dost strachu potom. Proč ne? A jakmile jsem řekla proč ne, tak už jsem nemohla říct, že to neudělám. No tak jsem prostě jako sedla do toho vozu a jela do toho Štrasburku. A když jsem tak projížděla ty dlouhé úseky v Německu právě za toho deště, tak jsem si říkala, dí ten můj muž mě nemůže mít ani rád, že mi tohle dovolí. No ale jak jsem byla šťastná, když jsem mohla potom ze Štrasburku poslat telegram, dobře dojela. A když jsem přijela do továrny, tak se mě ptá Bugatti a ti ostatní, kde máte mechanika? No já jsem přijela sama. No to jste asi první ženská, která si závodní vozem troufla tak dalekou štreku. Ale takový první sportovní dotek automobilu se datuje asi kdy? 24. rok. A to bylo právě v tomhletom, v téhleté Bugatičce, které jsme potom říkali babuška. Ano. A to bylo v Plzni, že jo, na Lochotinu Třemošná. Tak tam jsem prožila první hrůznou trému. Když jsem si uvědomila, že nechci udělat ostudu ženám, když jsem musela vědět, kolik nečekaných nebezpečí eventuálně čeká, tak já myslím, že se nedivíte, že člověk měl tu trému a že je v tom případě ta tréma na místě. Já ji mám konečně i teď, tuhle tu chvíli. Tomu se mi ani nechce věřit. Ale z celého toho našeho vyprávění, paní Eliško, mám takový dojem, že vy jste si vlastně tu cestu k té automobilové slávě, nechci říct zvolila, ale postavila jste ji na takových
na takových určitých morálních zásadách. No, já myslím, že už jsem to trochu řekla, že je hezký, když člověk má určitý ten cíl před sebou. Žít pro něco, anebo pro někoho. A v tomto mém závodním dění vlastně hrály roli oba faktory. Jak to dělat něco pro někoho, tak pro něco. Protože skutečně ten automobilový sport je jeden z nejkrásnějších. To myslím, že mi dáte za pravdu. Samozřejmě. Že potom člověk musí znát i svoje slabosti, že proti těm slabostem musí bojovat, že musí překonávat ty potíže, o kterých ví, že jsou jeho nepřítelem. Tak to je samozřejmý. Ale je krásný pocit, když potom dospějete k výsledku, který vás eventuálně samotného překvapí.